aby dnešní svět ženu nosil na rukou nebo ji aspoň vzal na vědomí, musí být mladá a štíhlá. Nejbizarnější pro mě je, že jsem se sama stala tváří a tělem, které tenhle hloupý kult propaguje, říká. Přitom, když vyrůstala, její skutečnou touhou bylo stát se právničkou. Místo toho prošla po všech významných přehlídkových molech světa, byla tváří pro reklamní kampaně obřích a slavných světových značek a spolupracovala s se všemi velkými světovými fotografy a během své neuvěřitelné kariéry v módním průmyslu se začala věnovat dětem a pomáhá jim přes 20 let. Dnes má její nadace pod patronátem víc než 16 000 dětí v Česku. Musíme si pomáhat je téma týdne a Tereza Maxová je mým hostem. Zdravím tě, dobrý den. Krásný dopoledne, děkuji, děkuji za takové komplimenty. Děkuju. A to je všechno pravda, to není kompliment. Tak a od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí. Osobnost Plus. Tak je, e, trápila se s Terezo někdy tím, že e, seš vlastně propagátorem, jak sama říkáš, toho hloupého kultu, štíhlého těla a mládí? Tak já si myslím, že v začátku nebyla ani čas moci na tím přemýšlet, protože já jsem se k tomu dostala jak slepý k houslím, v podstatě úplně náhodou a, a potom to pro mě byla práce a která mě bavila, která mi dala možnost si vydělat nějaké finanční prostředky, pomoct rodině, potom díky tomu založit nadaci. Takže já jsem si myslím, že jsem nikdy to jako nebrala tak, že jsem, uh, uh, že lidi mě budou soudit podle toho, jak vypadám. I když, no, ale jsem si případě že je ta... to docela prima, když tě tak soudí. <laughs> ta pánsk... Je pravda, že uh, uh, co se týče mužů, je... může to někdy i pomoct, může to být i někdy. Uh, Uh, spíš negativní, ale uh, já si pamatuju, že v těch začátcích opravdu, když, jsme, uh, když, jsem, uh, když jsem přijela do Paříže, tak uh, tím, že ještě člověk jako neuměl ten jazyk a že opravdu byl jenom, uh, že ho soudili opravdu podle toho, jenom, jak vypadá, že mi to tenkrát uh, taky vadilo. že jsem si říkala, že jsem se dostala na práva. Teď já přece toho tolik znám a vím, a nedokázala jsem vlastně si uh, říct hmm, hmm. ani o uh, suchej chleba, tak to byly momenty, kdy uh, vás opravdu soudí jenom podle toho. A jak vypadáte? Hmm. A tak to možná zamrzli. Zmínila jsi práva. Četla jsem o tobě spoustu článků, kde se psalo, jak seš vlastně lačná vědění a vzdělání hmm. a poznávání. Jak to jde dohromady s tou profesí modelky? Uh, tak já si myslím, že docela velmi dobře, a tím, že jsem teda ty práva bohužel uh, nemohla nikdy, uh, nikdy dodělat, a, a, a možná i to, že člověk vycestoval, pro mě to byla první cesta tenkrát do zahraničí, uh, tak já si myslím, že. Někdy taková ta nejlepší škola ta škola života a tím, že člověk byl sám, a, že se musel hrozně rychle všude přizpůsobit a, a v té době v těch 90. letech a, a se ještě fotilo většinou na loka v některých lokacích, byly to většinou zahraniční lokace, takže se jezdilo do Afriky, a do Asie a, a pro mě to byla obrovská možnost vlastně poznat ta, mm, mm, ta, takhle mm, celý mm, svět a, a já jsem si ještě tenkrát jako mladá opravdu dělala deníček, já jsem hrozně taková hrozně pečlivá v něčem a zodpovědná. Takže já jsem nevynechala jediný den. A já mám opravdu deset let, uh, deníku, let denníku, uh, kdy den po dní, já to musím denníku tam vlastně mě svěřuju, je... Je... co se děje, kde jsem, uh, kde jsem byla, co a mě tam zajímá. A vydat to knižně? Uh, tam jsou i soukromí věci, takže člověk možná až bude... Uh, Až tu nebude, <laughs> tak možná jednou moje děti to vydají. A je to vlastně rukou psaný. Zjišťuju, jsou tam i nalepeny ty polaroidy. A vlastně ty polaroidy bohužel časem hmm. a ty fotky jako mizej. Hmm. Tak jsem si říkala, že by možná stálo za to oskenovat. Já jsem si říkala, tvé dceři je devět? Devět. Tak, hmm. kdyby se chtěla vydat tou tvojí cestou, tak by si to rozmlouvala nebo ji podporovala? Asi tak, jak to dělali naši, naši mě nikdy do ničeho nenutili, i když je pravda, že jsem se dostala na chemický gymnázium, protože můj táta je chemický inženýr a myslel si, že ze mě bude chemik, ale nikdy to nebylo, jakože jsem cítila nějaký tlak, že se musím vydat nějakou cestou a vždycky to bylo na mě se rozhodnout. A a spíš podpořit jakýkoliv, jakýkoliv rozhodnutí uh, udělám. A, uh, to si myslím, že takhle by, by to mělo být u nás dneska. Ty mladí holky, tak oni všichni chtějí být modelkou, herečkou, youtuberkou. Uh, nějaký Tvoje dcera taky. Taky, taky. To, je, to si myslím, že je generační. Um, ale uh, ale jednou chce být taky lékařkou, a potom chci být zase učitelkou a zvěrolékařkou. Takže ono se to tak jako mění. Uh, já si myslím, že. Uh, když je tady v Čechách, uh, tak někdy řekne, že je dcerou Terezy Maxový, ale ne, protože jsem modelka, ale protože on řekne, já víte, moje maminka pomáhá dětem. Takže myslím, že tím mm -hmm. se jako chlubí. Jasně. Já vím, A, že mě takhle nenápadně suneš už k tématu ne, té pomoci. To vůbec, ne, to vlastně, <laughs> ale, vůbec, ale my, se ho, dostaneme. Jo, my se k němu ale dostaneme. Ale ty holky, ty holky mladí dneska uh, chtějí být ty modelky, jako jsou pro ně vzory. Možná, že tím, že existují ty sociální sítě. Změnil se nějak tvůj život po té, co jsi uh, se vdala před dvěma lety, nebo to vůbec nehrálo roli po tom dlouhém už soužití? Já si myslím, že po těch a, deseti letech, co jsme se rozhodli a, a, a vlastně vstoupit do stavu manželského, že už potom, a, že to bylo úplně jiný než poprvé. Že? Když poprvé a, a se, já jsem se poprvé vdávala těhotná <laughs> v kostele. Um, v <laughs> ale v protestantském, takže v Dánsku. Um, uh, ale uh, ale to, bylo, bylo to bylo to jiný. Vlastně uh, s tím Burakem jsme se znali, on vlastně společně se mnou vychovával i syna Tobiáše, ještě než jsme měli naše uh, další dvě děti. A tak to bylo takový, uh, takový úplně jiný. jiný. Ale musím říct, že se to užili hrozně moc moje děti. Uh, že nejde ani o ten papír, že jsme manželé, ale že pro ty děti je to jednodušší a oni naopak Myslím si, že svatby by se měly dělat, až když jsou děti jako narozený, protože v podstatě ty děti si to tak jako užijou. Už je to opravdu celá ta rodina. A když se dneska zeptáte všech mých dětí, jako tak oni řeknou, nejkrásnější den byla maminčina svatba. Tereza Maxová dnešním hostem osobnosti plus. Můžu uh, relativně intimní dotaz položit? Můžu? Já to zkusím. Ano. Tvůj muž je uh, muslim. Ano. Dělá to nějaký, nějakou potíž? Když vaše rodina je tím pádem půl muslimská mm -hmm. děla to potíž? Um, já si myslím, že člověk akorát vidí určitou diskriminaci možná víc, než jsem viděla dřív. A, a protože můj muž je a, muslim takového způsobu, že vlastně rodiče jsou diplomati žili po celém světě. A vlastně jste muslim tím, že se narodíte a, v muslimské zemi. A, ale a, jeho rodina je velmi sekulární. vlastně a, m, nechodí do mešice modlit, ani můj manžel, ani nedrží žádný tradice, takže ty tradice spíš udržuju doma já, máme, slavíme Vánoce po Česku a Velikonoce po Česku, Takže to, ale člověk to vidí, že třeba, když cestuje, tak můj manžel má turecký pas že? a už vidíte, že když jdete s tím tureckým pasem, tak máte jako hmm. jiný, uh, jinak k vám přistupují. Um, to si myslím, že je jediný, ale, um, ale jinak uh, um, já jediný, co jsem nechtěla, Mína tam má i turecký pas a nechtěla jsem, aby Aiden měl turecký pas, protože v Turecku se chodí uh, povinně na vojnu. Takže Aiden. my jsme držíme, tomu malému Benjaminkovi držíme český pas. Vychováváte ty děti tedy v rámci českých tradic? křesťanských zjevně. A nebo v rámci, nebo trochu, trochu si čuchnou k islámu, trošku ke křesťanství. Jak to děláte? Tak to by, to by bylo velmi složité. Kdybychom to byli opravdu brali podle náboženství, tak vlastně můj tatínek byl katolík, maminka byla židovka. A teďka jsem si vzala muslima. Uh, takže by to bylo velmi složitý, takže to náboženství opravdu u nás uh, nehraje uh, roli. Vytváříme si vlastní tradice, rodinný tradice. Um, a myslím že tam ty děti dneska, prostě moje děti žili v několika zemích. Uh, uh, jsme proto, aby, aby ovšem věděli a aby se rozhodli v podstatě uh, sami, kterým, uh, uh, jestli chtějí věřit v Boha, nechtějí věřit v Boha, um, Jestli, to si myslím, že, že je hrozně jako osobní věc a myslím, že by nikdo neměl být tady v tom pod tlakem nebo pod nějakým. Uh, uh, měl by poslouchat sám sebe, jak se říká, speciálně když jde o víru. Hmm. Tereza Maxová stále ve studiu českého rozhlasu, plus když vaše rodina je napůl muslimská prožíváte nějak zvlášť ty to čemu se říkalo migrantská krize sledujete hmm. osudy ve velkém jenom ty trendy Já myslím, co že se tak měle. jako všichni v podstatě, já tím, že jsme, žili, že jsme žili v Monaku nebo že tam trávíme většinu času, tak já jsem pomáhala tam u táboru, který byl ve Vantimílie. A ono je vlastně něco jiného, když čtete zprávy a když tam potom v těch uprchlických táborech trávíte čas. Hmm. Protože a, tam se musí velmi, velmi dobře rozlišovat, a, a proč, jako, z jakého důvodu tam ty uprchlíci jsou. Jsou tam váleční uprchlíci, kdy opravdu tam vidíte učitele, který prostě přišel a, ze Sýrie, a kdy vidíte, že v podstatě a, celá ta válka, celý ten. Celé, cel, celý ten jeho životní osud, že on tam ztratil tu důstojnost a že mluví velmi dobře anglicky, že měl práci, rodinu a teďka přijde do země, kde ho v podstatě nechtějí a, a kde on tam vlastně si meje pere v moři a je tam v zimě a sám, protože rodina mu zemřela. A, takže to jsou, te, to jsou takový ty osudy. A, a potom je tam spousta lidí, kteří jsou migranti ekonomickí, kdy v podstatě v Africe je sucho. A teďka ty lidi jdou z vesnic, jdou do města. V městě, ve městě, městech nejsou a, a není práce. A potom tam existuje ta skupina těch přikupníků, který vám naslibují hory doly, protože jsem měla možnost s nima mluvit. A, takže tam je to, tam je to velký, velký, velký rozdíl. Ty lidi sem přicházejí z jiných, z jiných zemí, jiný kultury, a na druhou stranu. Mělo by jim, musíme jim pomáhat, musíme si pomáhat, protože celá, si myslím, že historie lidstva je o tom, že lidi migrují. Rozumím, ale zdá se, alespoň podle evropských tajných služeb, Aha. že vlastně rozpoznat toho, kdo potřebuje pomoci, je uprchlíkem a tím ekonomickým migrantem, hmm. případně ještě jinými typy lidí, kteří přicházejí, je v podstatě nemožné. Jak by se měla Evropa zachovat? Já si myslím, že tam by měly být nastaveny určitý pravidla. Samozřejmě tam je důležitý pomoc v těch zemích, které mají problémy když jsou váleční krize, tak v podstatě bychom měli pomoct a měli bychom pomoct přijmout, a přijmout lidi, kteří prostě potřebují pomoc, snažit se integrovat, snažit se novou generaci vzdělávat. to mně přijde, že je hrozně, důležité, důležitý, protože když jsem viděla ten život v těch uprchlických táborech, tak tam je opravdu číší taková ta beznaděj. Ty lidi tam nic nedělají. To jsou mladí, zdraví lidi, kteří tam nic nedělají který vlastně čekají na to, co bude dál. Že jo? Takže oni jdou z toho jednoho tábora do druhého tábora a tam, tam, v podstatě, když přijdete někam, tak čekáte, že vám někdo podá pomocnou ruku a teďka ta pomocná ruka tam nepřichází. Jo? V podstatě. A teďka jdete z jednoho místa na druhý a ztrácíte už takovou... To jsou taky to lidi úplně s těma vyhaslýma očima, který v podstatě jako nemají, nemají proč žít. A ono se říká, když třeba Zrovna zrovnaž je žena, když máma vám v podstatě dává děcko, který, s kterým tam je, ať si ho vemete, že bude mít lečí, lepší život. Že když ta máma ztratí tu naději pro, tu, pro to svoje děcko, že radši ho nechce, než aby bylo s ní, protože ona žádnou budoucnost nemá, tak to většinou ta společnost potom by tak, se měla nad sebou zamyslet. Tak to se dělo i tady, pokud se dobře vzpomínám, že matky dávaly své děti Siru Vintnově, aby odvazovala. Že? No. Tereza Maxová je u nás. Český rozhlas plus rozjíždí tenhle týden. Téma Musíme si pomáhat. Musím se přiznat, že se mi vy zdáte i úplně ideální host, nebo ty, my jsme si potýkali před studiem, no. <laughs> jsme měli držet ideální host, protože nadace Terezy Maxové funguje od roku 96. Mě by e, zajímalo, kolik jste rozdali peněz za tu dobu. Yeah, tak uh, My tak ročně přirozdělíme asi tak kolem 40 milionů, takže těch, uh, uh, těch peněz bude spousta. Ale ono nejde jenom o, ten, o, typ, uh, o to, kolik peněz přirozdělíme, ale vlastně to, že se vůbec o té problematice mluví, že se vůbec, uh, protože když jsme začínali v tom roce 1997, uh, tak pro, jak pro mě to bylo v podstatě tabu, že jo, dětský domov a, um, nebo problematika opuštěných dětí, dětí, které vyrůstají v ústavní péči. Uh, tak se o tom moc nemluvilo. Protože v době v podstatě... Teď se o tom mluví víc než dost. Teď se o tom mluví víc než dost. Což na jednu stranu je dobře, ale tam je důležitý zase vidět ten, ten posun, že co všichni chceme. Všichni chceme, aby dítě vyrůstalo v lásky plné rodině. A když ta rodina není možná, tak samozřejmě ten ústav je možnost, ale neměla by to být vždycky ta možnost. Že Jsou tam i další, další, Tak rozumím tomu dobře, že nadace Terezy Maxové se soustředí na to, aby ty děti v té ústavní péči přesouvala nějakým způsobem do normálních rodin. Je to tak? Tak se to nedá říct, protože ne všechny najdou tu rodinu, ať už náhradní, nebo to adoptivní, a některý opravdu v těch ústavní péči bohužel vyrůstají. A, a těm se snažíme my pomoct v té ústavní péči. Ale samozřejmě naším, můžu říct, možná ideali, idealistickým cílem by bylo to, aby jednou se vlastně všechny ty ústavy zavřely. Mimochodem jsou země, kde tyhle ústavy už vůbec nefungují. Uh, jsou, jsou země určitě ve Skandinávii, třeba uh, tady těch uh, dětských domů nebo ústavní péče uh, neexistuje. Uh, v uh, Anglii nebo v ve vyspělých evropských zemích ne neexistují kojenecké ústavy, takže děti do tří let. A ty úplně nejmenší. A ty úplně nejmenší. Ale když, jdou do náhradí, když říká, že péče. ve Skandinávii neexistují ústavy, tak si musím vzpomenout na ty děti z toho pověstného ano. To, no. to tam zjevně, to tam někde je. Tady. Je. je. Oni, to, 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 oni tomu neříkají ústavní péče, oni to v podstatě jsou takový jako rodinný rodinní dalo by se říci, dětský domovy, nebo dětský domovy, ale je to pro děti, které mají um, ná, problémy vlastně v podstatě, jako tady existují diagnostické ústavy. Dneska tady v Čechách se, jsou to diagnostiáky, že jo? V podstatě tak v té Skandinávii existují ty diagnostické. No, e, ale nejsou to ústavy, je tam mín děti, lidí, kteří se o to starají. Ale média, a v to včetně zahraničních, přinesla informace o tom, že to nemusí být jenom děti, které mají problémy, ale mohou to být děti, jejich rodiče mají problémy, anebo děti, o jejich rodičích si pracovníci Barnevetu myslí, že mají problémy. Je to tak. Hmm. Je, to, je, to, je, to, je to, já mám zkušenost jenom s Dánskem. Já v tom Norsku, a ono zase každá země uh, má jiný zákony, uh, má jiný pravidla, uh, má jiný způsob vůbec, my jsme se to měli, vy se můžete inspirovat tím zahraničím, ale v podstatě to, kdy uh, ty děti vyrůstají, a, a zase další věc je, ty děti zapadají do nějakého systému, ty by neměly zapadat do nějakého systému, že jo? Tam by měla být individuální péče, nebo každý to dítě potřebuje něco jiného. Hmm. Stejně tak jako tyhle ty děti, uh, uh, prostě to je případ od případu a ten pří, každý případ by se měl uh, řešit, že jo? Ne, protože to ne, neplatí ten systém pro všechny. Yes. Říká uh, Tereza Maxová u nás ve studiu českého rozhlasu, plus za ty léta, kdy se té pomoci dětem věnujete, a teď myslím vaše nadace, hmm. nebo to je nadace i tak nosíš hlavě nějaký příběh, na který opravdu nemůžeš zapomenout? Tak já si myslím, že hluboko uvnitř člověk nosí, nosí spousta těch příběhů, protože um, uh, samozřejmě se mě to dotýká. Um, jsem máma tří dětí. Um, možná asi nejvíc Nejvíc v paměti mám ty děti, které jsem, jsem měla doma, že? který v podstatě jsem znala velmi dobře, a když jsem sledovala jejich budoucnost nebo jejich cestu životní, jejich životní osudy uh, po těch 22 let, tak to jsou příběhy, který, uh, uh, který má člověk hluboce zarytý, uh, který jsem prožívala. Uh, em Emotivnějíc možná než ty ostatní příběhy. Ať už to byly a, a, příběhy Sofinky, malí, kterou jsme si brávali domů, kdy to bylo v roce 1997. Ona byla čtyřletá holčička, ona tenkrát měla 33-letou babičku a 15-letou maminku. Byla to romská holčička. A ona tenkrát byla týraná, takže když jsme ji měli doma, tak ona v noci strašně špatně spala a, a budila se. Já jsem tenkrát byla mladá holka, a, která neměla děti, že? Jo, tak mě to tak jako děsilo. Mimo bráchovi ona říkala mami, protože oni vlastně ty děti hrozně rychle přilnou. A, a pro ně všechno, kdo, kdo jim vlastně dá ten, a, tu lásku nebo tu, tu péči, mm. tak pro ně je to máma, že jo, to je mm. pro ně ta máma. A uh, pamatuju si, že se bála našeho psa, protože vlastně ty zvířata že v dětských domovech nebo v ústavní péči nejsou. Mluvíme v roce 97, že to je opravdu dneska uh, už taky všechno mimo, jinak. Ne, jak to s tou sovinkou dopadlo? Bohužel, protože my jsme si vlastně tenkrát brávali, moje mamka uh, vlastně tenkrát říká, že by vlastně uvažovala i o nějakém osvojení, ale bylo to v té době velmi složitý. Ona měla rodič, měla maminku, měla babičku. Ty projevovali nezájem. nakonec um, nakonec, ale Jednou za šest měsíců většinou jí napsali, takže vlastně tam ona byla znemožnili ano, Z adopci. adopci. Nakonec Sofinka, aby byla možná adopce nebo pěstonská péče, tak byla poslána do Kašperských hor. A tam ona vlastně vyrůstala, tím pádem tam bylo možné osvojení. Osvojila si jí pěstonská rodina, bohužel pěstonská rodina ji vrátila a, a Sofinka potom trpěla anorexi a dneska už je vlastně dospělá, dospělá holka. Ale to je, to je jeden z těch, z těch smutnějších příběhů. Potom je spousta těch, který dopadnou dobře, jako třeba kluci, který prostě jsme znali, který jsem si brávala domů a byli to kluci, který ve čtyřech letech nosili ještě téměř plíny a, a dneska prostě studio Praha ve 2.2. Takže, takže to, to je dobrý a, pocit. Chlapu, to je, chlapu, chlapu. si myslím, že je a Ale dobrý ne, pocit. Nicméně se musím zeptat, jak zvládáš e, to vlastně nepouštět k sobě. ty, ty Myslím takové ty tragické, smutné e, příběhy bez dobrého konce. Jak se nenechat v takových situacích psychicky úplně rozložit tím? Uh, já, si, já možná, to je možná takový ten uh, osobní osobní k tomu přístup, že vlastně člověk, když tam jde, tak se mě to dotýká. Člověk cítí, že jo, samozřejmě, uh, lítost, smutek. Ale vždycky mi přijde, že ta lítost, že jenom jako přijít, pobrečet si tam a říct si, jo, chudáci děti a odejít. Že to v podstatě ni, ničemu nepomůžete. Takže, že ta lítost mě prostě přijde, že to nestačí. Takže někdy člověk se musí... Uh, a spíš mi pomáhá k tomu, že člověk hledá cestu, jak těm dětem vlastně pomoct. To, je, to si myslím, že naopak. Čili přepojit se z těch emocí na to racionální. Na to racionální, ano, Jasně. Ano. Tak ono tak ten. In... Teďka jsem byla na nějaké přednášce o emocích a intelektu a vlastně o tom, jak člověk by měl ten intelekt někdy používat k tomu, aby to byla určitá určitá kontrola někdy emocí. A ač ty emoce si myslím speciálně pro ženy, že jo? Šestý smysl emoce to je strašně důležitý, ale někdy ten intelekt opravdu potřebujeme k tomu, aby a jsme nejednali zase všechno úplně. Uh, úplně mimochodem, ty sama si nikdy neuvažovala o tom, že si vezmeš domů natrvalo um, nějaké dítě opuštěné? Um, musím říct, že. Uh, ty, někdy ty myšlenky tam jsou, ale, ale vidím, že prostřednictvím nadace vlastně člověk může pomoct podstatně víc dětem, než kdybych a, a, adoptovala jedno děcko. Um, ale člověk nikdy neví. Že? Ale člověk nikdy neví. Dneska už jsem na to stará, si myslím. Že už nemám tolik síly. No. Já, když se na tebe dívám, to dost dobře nerozumím A... tomu, se možná to stará, nemám síly, protože vypadáš naprosto plná sil. Až děkuji, ale jen tak pro zajímavost, připadáš si dnes víc unavená, než mm. jsi byla v době, kdy jsi byla na vrcholu té modelkovské kariéry? Určitě, určitě člověk je unavený úplně, úplně jinýma věcma tím, že mám vychovávám tři děti, teďka každý, má svoje svoje jiné problémy. Samozřejmě, je to je to tom na co jsem nejvíc pyšná na, na svoje tři děti, ale ale samozřejmě je to člověk tráví spoustu energie. Jsem matka, která pracuje, která cestuje. Jsme rodina, která je kosmopolitní, takže žijeme na různých místech a to všechno je vyčerpávající. Teďka jsem nedávno byla na koních s dítětem a Procházela jsem, šla jsem s ním po té louce a byla tam se mnou taková mladá holčina. Já jsem říkala, že já jsem tak šťastná, že tady můžu být v klidu se tady projít po louce A ona tak na mě koukala, říká si, je, já jsem vám vždycky záviděla ten váš život, to cestování. Takže ono to, každý to vidí z jiného úhlu pohledu, ale je to velmi vyčerpávající. No, ale mě by zajímalo docela, kdy byly ty momenty, myslím teď v té profi kariéře, mm -hmm. když se říkala, neměla jsem to dělat, Hrozná situace, nebaví mě to, někam mě to tlačí, cokoliv. v těch, těch momentů, a já si myslím, že těch bylo spousta, když jste, já nevím, v. Uh, někde brzo ráno v 7 hodin a jste uh, na severu Francie, v třeba v Normandii a teďka tam jste v Košilce a fotíte a prostě tam je minus tři stupně a nikdo se vás neptá, jestli vám je zima nebo není zima, prostě ta fotka je potřebná. Uh, nebo když, uh, já nevím, člověk uh, většinu, já vždycky říkám, člověk většinu uh, života trávil, jako, uh, že měl hlad v podstatě, <laughs> protože jako u těch modelek tam se jako moc jako oni vám jako tak moc teď toho teď nenabízejí. Tam se jako teď, očekává, teď že v podstatě už moc normálně jíš. Teď už a od té doby, co mám Ale jsi tak. přitom strašně hubená, tak to si nejedla už tehdy? Jako. No a jo, to je člověk, to je taková ta... Je taková ta profesionální deformace v podstatě. Když kdy člověk hodně pracuje, málo jí, málo se stará sám o sebe, tak dneska už člověk je moudřejší, tak se stará víc, víc o sebe, o to zdraví. Víc o zdraví, než o ten svůj zevnějšek. Tereza Maxová byla mým hostem. Terezo, na začátku týdne musíme si pomáhat, musím říct, ideální host. Moc děkujeme, že jsi přišla a držíme palce. Děkuju, já i děkuju váš projekt a pomoc seniorům taky obdivuju. Ježíškova vnoučata. četla jsem o tom Ach, taky. Děkujeme. Díky díky mimochodem Ježíškova vnoučata spadá krásně do našeho tematického týdne, musíme si pomáhat. Mějte se hezky od mikrofonu, zdraví, parpora, chycí.